Jo, borci, zdravím vás. Vítám vás dneska u vyhodnocení našeho v podstatě dotazníčku, kde jsme hodnotili hráče tak, jak se nám líbili v sezóně i v playoff. A dneska si to vyhodnotíme. Takže v klidu se usaďte, připravil jsem si tady nějaké zajímavosti a tak dále. Každopádně veškerý ty grafy, co zde tady uvidíte, tak jsou obsazený v dokumentu, který sdílím, který jsem už několikrát sdílel, kde mám určitý zajímavosti a jsou tam víceméně popsány, rozebrány, jak to vyhodnocení v podstatě vyhodnotilo. Jo, bohužel tam není nějaký ten average rating, který prostě ten graf nenabízel, když jsem ho kopíroval, nicméně to si tady prodáme, takže můžete to využít ve videu. Následně pod videem bude odkaz na ten dokument a taky budou timestampy, kdy se vyjadřuju k brankářům, k obráncům, útočníkům a trenérům. Samozřejmě hodnocení, tam byl jeden takový filuta nebo troll, nicméně Borec hodnotil všechno s pětkama, takže to jsem si tady označil. A jinak to vyhodnocení mi přišlo, že všichni asi hodnotili víceméně dle svého uvážení, nebyl tam nikdo víceméně nějaký troll, kde by dal všude jedničky, nebo v tom jednom případě všude pětky. Nicméně nějak by to asi nemělo to hodnocení to nějak nedělá to nějakou nedobrotu, je to víceméně OK. Takže 48 odpovědí, děkuji všem a můžeme nyní na to začínáme golmany. Dominik Frodl, v podstatě MVP playoff se dá říct, ty jeho statistiky v playoff byly poměrně insane. Jste 3-0, což taky jsem pamatuju v playoff, možná ve varech to nedal nikdo, nevím jak menci v těch sezónách. Nicméně poměrně solidní výkon, bohužel to nestačilo se dostat do repre. Ohledně sezóny tam dominoval Nick Malík, asi právem, Plzeň měla velice výbornou obranu a Frodo si myslím, že dosahoval taky velmi pěkný čísla, jo. Takže kolik měl 5-0 a 92,4 je taky pěkný. A myslím si, že tahle sezóna byla u něho nejlepší a šlo to vidět i o těch oslavách, jak to prožíval a myslím, že konečná oslava 3. místa v baru, kde to byly, v baru ve stejné roli si myslím, že byla krásným výsledkem této skvělé sezóny z Dominika Froda. Takže průměr 5, tady asi něco řešit. Dominik Král, nebo Daniel Král, ne Dominik. Nicméně tady v podstatě prodloužil, měl zápasy, které byly velmi dobrý, byla to poměrně solidní dvojka, tam v podstatě jeden ten zápas v tom Třinci, v tom playoff byl takovej, no, nemoc povedený, ale to hodnocení 3-4 si myslím, že odpovídá tomu výsledku. Tak, jdeme k obráncům. Obrana je vždycky horkým tématem. Máme tady Toridello, který byl přiveden jako spíš asi špatně interpretovaný ofenzivní back, ale dle těch čísel, dle nějakých videí šlo vidět, že to je prostě takový ten two-way back, spíš defenzivnější, který dle mého splnil to očekávání. Jo, hodnocení 3-4 si myslím, že je velmi odpovídající. V playoff byl poměrně standardní backem. Ten průlom dle mého nastal v těch Vánocích, kde už se ví, co zehrál. Jo, ale furt mě děsí jeden moment, jak mu přeskočil ten puk přes holy a červenka tam zavěsuje gól. Bylo to u nás, nevím, jestli jsme prohrávali 3-1 nebo 3-2, nicméně tohle mě bude strašně ještě moc dlouho. Ale to Ridelo si myslím, že splnil a klidně bych ho viděl dál tady, ale bohužel. Tak Ondřej Dorot. Ondřej Dorot momentálně nezapsal tolik zápasů. Já teďka koukám na hokej.cz a tam ho ani nevidím. Co to? Jo, protože to je playoff vlastně nehrál. Tak Ondřej Dorot měl kolik? Měl 3 zápasy. U Dorota víme, že vlastně on je vysoký a myslím si, že by mohl být klidně na úrovni Mamčice plus minus, ale to ještě má čas, takže hodnocení 2,6 asi peru, takže tady k tomu asi není více. To stejně u Krištofa Dyka, který taky naskočil k nějakým 7 zápasům,
takže de facto jako nějaký záskok nebo šíře kádru si myslím, že tu pozici dokáže zvládnout stejně jako Ondřej Dodot. Tak, Janis Jaks. Janis v podstatě celá ta sezóna, kdybych to měl shrnout, měla takový 3 momenty. Jo, první moment, kdy to nikomu nešlo, pak ten moment, kdy to šlo všem, a pak ten moment po olympiádě, kdy to nešlo Janisovi. Jo, to prostě, tam je evidentní, že on, co potřebuje momentum, kdy on vstřelí ten gól a pak už jede. Takže je to vždy o tom momentu, kdy on vstřelí prostě ten gól. A to jsme se bohužel v playoff nedočkali a celkově to tvoří takovej ten průměrný dojem prostě 3, jo. Neříkám, že měli špatnou sezónu, to určitě ne. Ta sezona nebyla špatná, byl to de facto náš nejhranější back, což asi právem, a hlavně na té přesilovce prostě tam udělá tam strašně moc. Jo, dá tam klid na té hokejce, na rozehrávku, když jsme viděli, jak to hrál David Bodavec, tak to bylo nebe a dudy. A nicméně, co ještě bych chtěl Janisovi nebo Jaksovi v podstatě, ne že pochválit, ale před minulou sezónou byl jeden z backů, co vytvořil nejvíc šancí pro tým, tudíž se dá říct, že to posral, jednou řečeno. Letos to bylo daleko příjemnější, jo, a si myslím, že tady de facto je poměrně posun dopředu, takže zajímavá statistika, která říká, že to letos, že byl spíš víc zodpovědnější v té defenzivní části než v té minulé sezóně. Každopádně Janis Jaks bude vždycky na číslo 1 při přesilovkách a uvidíme, co bude v další sezóně. Snad se probere dřív a bude to tam ládovat, ale víceméně konstantně dostal se na ty svý body, jak je, takže tady asi není o čem. Takže to hodnocení 3-4 jsou asi všichni v pohodě. Tak, Mateo Kočí, taková první nebo druhá kometa této sezóny. Ten proces toho Kočího do toho, aby se dostal do toho A týmu konstantně, aby podal ty výkony, tak se stal spíš ty druhé části polovině té sezóny. Byl dobrý obránce s Myšákem, byl obránce s Delem, body tam víceméně přidával, nevím, kolik měl přesně teďka bodů z obránců, ale podívám se. Mohl mít kolem 10, teoreticky. V základní části měl 16 bodů, no, tak to je luxus. Takže to je luxus. A na to, že měl 15 minut, chtěli jsme ho vidět ve dvojce. Tam je víceméně trošku rozpor, že je to 20letý borec, který teoreticky ten tlak by nemusel ustát, ale všichni víme, že tam tlačili Dádu Moravce, který víceméně je o 2 roky starší, no, takže uvidíme, jak letos to bude. Je možný, že bude ve dvojce, že dvojka bude mít 2 obránce, což by nemuselo být špatný, uvidíme. Každopádně 4letá smlouva, si myslím, že to byl jeden z nejlepších podpisů téhle sezony. Tím, že to podčapili celkem rychle, protože by musel mu nasolit více. Ale hodnocení 4 až 5, si myslím, že ta 5 je velice parádní, 4,7 je super. Robert Zmančič, taková stálice v té defenzivní činnosti, asi mu nemám co nic vytknout. Občas taková ta laxnost při té rozehrávce, jak vídáme, by byla fajn eliminovat. Jinak Mamčič si víceméně vždycky odvádí své, nějaký body tam jsou, moc chyb víceméně nedělá nějak, jakoby v nějakým v podstatě v tom průměrném měřítku. Jo, nic, co by vybočovalo. Ano. Tak. Dali Mekeska, ten si myslím, že celý toho působení tady ve Varech bylo poměrně vyvážený, konstantní výkon, velice zodpovědný do defenzívy, to playoff mu trochu nevyšlo, ten konec tam doplácal na to, že pokud udělal chybu, tak víceméně seděl pak ten další zápas, což byly ty momenty v Brně, tam měl -2 v té základní části a pak to playoff. Jo, ale v podstatě počas toho, jak jsem tvořili poměrně dobrý duo, zachraňoval mu prdel víceméně a jak tam bylo před tou reprepauzou, tam byl fakt moment, kdy ten Dála kdy tam ládoval poměrně dost těch bodů
Vám to zkusím ukázat tady na iSportu. Dále měl Mikeska, kde ten měl fakt poměrně dlouhou lineu bodů. A je to de facto tady ten moment, jo. Tady to de facto posral, seděl dvakrát na lavičce, byl sedmička a tady ta celá ta linea už šla víceméně nahoru a končila nějak tou pauzou tam. Jo, tak to byl takový ten moment téhle sezóně a to playoff se mu moc nevedlo, no. Moc tam nehrál, dělal to sedmičku, ale jak říkám, Dalimil dělal tady velmi dobrou práci, defenzivní, která šla vidět a jsem zvědavý, možná je takový trošku underrated two-way back, spíš defenzivnější. Uvidíme, jak se uchytí v Brně, tam bude poměrně divoká ten boj o ty pozice v té obranné části. Tak, David Moravec, a.k.a. Mazánek nebo Mamánek, jak byla ta přezdívka. Každopádně jednoznačně náš nejslabší back, to asi bez debat. Hodnocení tomu velmi odpovídá 2, 3 je průměr, lidi byli velmi, velmi schovývaví, ta dvojka byla spíš lepší. Každopádně ta statistika to je minulý rok tady, jo, 242 šancí proti týmu, tudíž to víceméně posral, ale vytvořil jich dost, proč ne? Každopádně, když se podíváme na na všechny týmy, tak patří mezi tý top 5 úplně s přehledem. Jo. Ostatní obránci mají nějakých 167 přes 160, co si myslím, že je taková ta standardní hodnota, která odpovídá tomu. Jo. Mateo Kočí velice super, jo, nedělá tolik chyb, ale jak všichni víme, tyhle data samozřejmě mají naši kluci z energie v dispozici, že jo. Podle toho taky hledají ty hráče. Takže jsme rádi, že asi odešel, asi tady můžu takhle říci. A více k tomu nemám. Jsem zvědavý, jak bude hrát v té bolce, s kým bude hrát v té bolce a těším se se vrátí sem do Varu, nebo aspoň v bolce budeme hrát, jak bude hrát a tak dále. A co víme, třeba nastane nějaký moment a půjde nahoru. Who knows, kdo ví. Tak Josef Mišák, poměrně trochu jeho asi turbulentní sezona, protože kolik odehrál těch zápasů? Nějak takových 37. Jo, bylo tam zranění ty hlavy, pak hrál takový trošku posraný trhoken, bál se, má celkem smůlu a takový ty blbý jakoby zákroky, třeba ten v Liberci, jak tam vrazil hlavu přímo do toho manďáku. Nicméně Josef Mišák si myslím, že předvádí tady poměrně dobrou práci, zodpovědnou do té obrany a já osobně s tím nemám problém. A myslím si, že jeho výkon půjde nahoru. Jo, i ty body jsou velmi solidní, jo, 9 bodů, 10 bodů, plus minus stejný, nebo na hraně. Ty fauly, chtěl bych, aby byl víc spíš takový víc jakoby defenzivnější, aby tam prostě ty hráče řezal, jo, aby prostě se zastal ty hráčů, co víceméně dělá Lukošík. Ale pokud bude fit, pokud nebude dostávat nějaký fakty blbý zranění, tak si myslím, že může být beast. Uvidíme, co s tím udělá nový trenér. Jo, nový asistent. Ale s Mišákem já osobně nemám problém a hodnocení 4 bych řekl, že adekvátní. Tak Áda Rulík, který teoreticky odchází, byla to taková spíš sedmička, která zachraňovala prdel. Taky to bylo levé křídlo, nebo co hrál on. Nicméně Ádu nemá co víc rozebírat, bylo to takové rozšíření a ať si užije další působení v nové lize. Jo, ale asi to hodnocení 2-1-3 je víceméně odpovídající rating 2,4. Je to fakt back na hraně té sedmičky, 8. back nebo 9. back.
Jo, ale někdy měl svý pozitiva, že prostě odvedl dobrou práci, ale ta rozehrávka tam není a ta defenzivní činnost je taková na slabší úrovni, ale je to prostě tak, je to back prostě spíš do té Maxa ligy na pozici nějakého toho třetího páru spíš. Ta Extraliga je fakt opravdu na hraně. Tak, útočníci. Radek Číp, myslím, že byla takový světelko naděje, když de facto ty Vary měli problém s těma hráčema, byl tam do zranění, nastoupil do playoff a vyhráli celkem řadu pěkných peněz. A myslím si, že byl na něho celkem fun to watch, sledovat ten one-timer tam Borec má ho tam fakt jako by to letí, jo. A jen škoda, že na modré měl hráče, který mu to tam nebyl schopný poslat ani při rozbruslení. Takže je to celkem škoda, nebyl asi víc bodů, ale jsem zvědavý u něho, jak to bude bombit ve Zlíně, aby to nedopadlo tak, jako ty posily, který tam přišli do Zlína ze Sokolova a jim se to trochu nepovedlo, jako byl Kverka, myslím, určitě Vracovský a uvidíme, jestli Číp. Ale to, co tady předvedl Varek, si myslím, že mu de facto, že byl takový dárek za tu sezonu, co na ty maxy a myslím si, že si to užil. A navíc má placku, takže Radek Číp, já za mě spokojenost 3-9 odpovídá, to, dle mému názoru to odpovídá. Tak Honza Bambula alias Honza Šír, nebo Šír Bambula Trade. Myslím si, že Bambula si získal hodně pozitivních ohlasů, hodně fandů tady ve Varech, protože to, co tady předvádí, jde vidět, že ho to tady baví, že je tady rád a šlo vidět, jak de facto se ta jeho hra měnila z toho, jak tady byl deal a jak se mu to de facto dařilo a jak ho tady začalo fakt bavit. Jo, protože jsi vytradovaný, že jo, nejsi jako moc to happy, ale máš stejnou kapitolu a evidentně ho to tady baví a upřímně jsem za to rád. Jo, že máme tady takového hráče, který do našeho mužstva je perfektní fit. Takže 4,7 v podstatě jedno z nejvyšších hodnocení. Ondra Beránek, který asi není třeba nic řešit, že jo. Borec, co předváděl, co bude předvádět. Jen škoda toho zranění, ale myslím si, že to zranění, co způsobilo, nebo ty zranění celkově ke konci té sezóny, tak zase posunulo ty hráče dál, takže myslím, že kluci odvedli dobrou práci a k Berry mu asi tady není třeba říct, je to prostě borec, je to pokorný borec a jsme rádi, že ho tady máme. Tak, Jirka Černoch, to stejný, Beránek Černoch, dvojice, která funguje, která doufejme bude fungovat i dále herně a uvidíme, koho dostanou do té liney. Chtělo by to nějakýho biobombardéra. Ale hodnocení 4,96, tudíž asi druhý nejlepší hodnocení po Frodovi, pak tam je Berry a pak tam bude Bambula. Možná ještě Tomek. Tak, Vojta Čehav, který měl poměrně těžší začátek sezony, hrál u Čečeho, hrál u Berryho, ale tam mu to moc nechutnalo, nelepilo to, nebylo to ono. Za mě já jsem mu dával ten průměr 3, lidi ho viděli na 4, plus minus ten průměr mu asi pomáhá, nebo pomáhá, odpovídá. A co se týče toho odchodu, tak tam v té lize válí, asi mu to líp pomohlo, uvidíme, co dál. To, co tady Vojtěch v podstatě zahrál, si myslím, že bylo poměrně dobrý a celkově to hodnotím velmi kladně. Takže, ale ten začátek z mého pohledu nebyl zrovna ideální v této sezóně, kde se asi očekávalo víc. Navíc tam hrál hodně velkou roli faktor Tomek, že jo, veškerá ta média šla spíš s tímto směrem a jestli Čehas byl s tím OK, nebo trošku ego, who knows. Ale myslím si, že teďka v té juniorce válí, takže hodně štěstí a uvidíme, co dál. Harald Egle, lotyšská posila ze slovenského Liptovského Mikuláše, myslím teďka zlově. Mě osobně překvapil, má momentálně nejlepší one-timer v našem týmu. Uměli ho hrát v podstatě velmi dobře na přesilovkách.
je nesmírně silný na puku, co dokáže on prostě od ten puk nepřijde tak jednoduše, co se mi strašně moc líbí. A Harald mě milé překvapil, potěšil a mám tady takové jedno funny story, kde já jsem vlastně byl v autobuse a Bodec, jak byl vlastně zraněný, tak jak se zranil v tom zápase, myslím, že s Kladnem, kde tam odešel v té druhé třetině, tak Bodec si pak tam po konci zápasu mašíruje, kolem mě fandové a de facto se nic neděje. Jo, Bodec prostě šel domů, šel do Doubí a fandové se ani nevšimli. Jo, ale každopádně Harald Zegler poměrně solidní body, teďka nevím, jak to je, kolik bodů měl přímo, ale škoda, 24 bodů je velmi solidní začátek, 45 zápasů, to je velmi solidní úroveň a když to porovnáme třeba s Davidem Šťastným, tak to je hodně dobrý. Jo, navíc bude asi levnej, takže proč ne, jo, jako jsem rád, doufejme, že mu zdraví vydrží a nebude mít takový problém s těmi třísly, mám takový pocit. Takže hodnocení 4 je super. Tak, Víťa Jiskra měl trošku turbulentní sezónu z jeho pozice, často jsme nadávali na to, že by měl hrát tu první lineu, že by měl hrát tu první přesilovku a tak dále, ale bohužel Patera to viděl jinak, nasazoval ho jinak, každopádně hodnocení 4, 5 a odpovídá tomu, že v té sezóně to playoff se mu povedlo a uvidíme, jaká bude jeho pozice příští rok. Teoreticky to místo v té první léně tam furt je otevřený a uvidí se, jak se to poskládá. Jo, ale vítěz své si odehraje, Vítě je prostě velký bojovník, tady asi k tomu není co třeba dodat. Hodnocení 2 si myslím, že u Vítě přijde, je velmi kruté. Velmi kruté. Tak, Nicholas Jones, kanadský stírek, který si myslím, že odvedl velmi solidní práci ohledně bodů. Byl to v podstatě náš top 3 útočník na body, velmi silný přesilovce, velmi silný, dokáže tam prostě sám střelit ten gol, vytvořit tu akci, takže Nicholas Jones je poměrně stabilní kámen ty druhé liny a hlavně se mi líbí, že jako on z té pozice, kde jako by měl být on spíš chráněný, tak se snaží ty svý spoluhráče i chránit, tím stylem, že prostě vyjede po někom, kdo to, jo. Bylo tam pár takových momentů a škoda na ty zranění, co měl k té konci toho. Každopádně je to bodec a pokud budou teď 3 fit, tak prostě dají šílený body a myslím si, že příští rok to klidně může být nad 40 u všech třech. Úplně s přehledem. Ale kdo ví. Tak. Každopádně hodnocení odpovídá. Tak, Filip Koffer, alias straight za Vodráčka. Koffer si postupně teď našel fakt tu pozici takového toho malého zmrda, kde fakt to hraje na takovej ten trash talk. Typický byl příklad z Plzní, kdy tam prostě byla pauza, Borec prostě za golmanem a prostě mu ten co říkal, že a Lev to doustál a pak dostal 2 minuty. Takže takovýho Borce chceš mít týmu, letos to bodově nebylo ono, bylo to horší o něco a taky v podstatě pak dostávali gól, jak hrál stíleně, myslím, že Minařík, Lukošík a Koffer. Každopádně v playoff hrál, ale velmi dobrý hokej. V playoff se mi to líbilo. A jsem rád, že podepsal na ty 2 roky. Protože takového hráče, když to nezdá, takové hráče třeba a ty ho prostě tam potřebuješ mít. Takže takový dobrý 4-liner, hodně podceňovaný, ale je fakt nepříjemný. Tak Adam Lukošík po zranění v podstatě odehrál pár zápasů v té lize, nebo kolik odehrál zápasů, by byl přesný. Lukošík, 29. Jo. Hodnocení odpovídá Lukošík momentálně bodec, který si zastane jakýkoliv hráče. Je to provokatér, má skvělý forechecking, je rychle, je to taková nebo taková slabší verze teoreticky beránka, ale bodec má čuch na góly, s Minaříkem to funguje, tvoří v podstatě první obranný pár, což je celkem zajímavý, ale zase tak moc gólů při tom oslabení nedostávali.
Každopádně já si mám problém, chci vidět, jak bude hrát příští sezóně, kdy bude mít celou přípravu, bude fit konečně a uvidíme. Jo, celého uvidíme na mistrovství. Tak, Sebastian Malát, 3 zápasy za Energii, pak zranění v Sokolově, asi další hodnocení v rámci dotazníku, ukončený odchod, nebo odchod v podstatě. Tady k tomu asi mám co říct, hodně štěstí a uvidíme, už se nikdy neuvidíme. Tak. Jakub Minárik, který je poměrně diskutovatelný, proč je v určitých jakoby momentech na ledě. Lidi by si přáli, aby byl víc tvrdší. Já jsem spíš z toho názoru, že by mohl být tvrdší, ale že to není zrovna ten jeho styl. Co se mi u něho líbí je, že on v podstatě na to, jak je vysoký, tak umí celkem kontrolovat puk, pokud ho má jakoby v moci. Ale zase takový ty jednoduché věci, že dokáže o něj jednoduše přijít, než taková ta explozivost při tom rychlém přechodu, což tady chybí, ale před bránou je poměrně silný, byly tam skvělý teče, měl i poměrně dost gólů, takže takové milé překvapení, kdy jako 10 gólů si myslím, že je velmi solidní, ale v té defenzivní činnosti právě ta linea s Koferem a Lukošíkem dostávali poměrně dost gólů při hře 5-5. Takže to, ale je to taková ta linea, která prostě ti dokáže dát gól z nějakýkoliv akce, takže si myslím, že já osobně s tím nemám problém a to hodnocení 3 víceméně odpovídá. Proč ne? Martin Osmík, který de facto naskočil jako záskok v playoff. Myslím si, že své si odehrál. Sezónu v Sokolově měl povedenou, na ní bude navazovat na příští rok, takže proč ne? Jo, šíře kádru, své se odehraje v čtvrtý laně. Tak. Tobiáš Pastor, taky pár zápasů odehráno. Je to šíře kádru, je to junior. To je asi víceméně vše, co bych tomu asi řekl. Odehrál 4 zápasy, 7 minut ice time. Hodnocení 3-2-1 je plus minus adekvátní. Tak, Tomáš Redlich, který měl poměrně trošku smolnou základní část, kde de facto odehrál pár zápasů, zhruba 14 a bohužel se zranil, naskočil pak playoff. Byl jsem překvapený, že ho podepsali, nicméně tam furt to místo má a hodnocení 3 je víceméně velmi odpovídající. Tak, Robin Sapoušek, který byl hodně jakože, jak to říct, dosazován do určitých pozic, kde by asi neměl být, ale v těch hlavních momentech tam dokázal poměrně divy. Jo, takže určitě povedená sezona, prolomil to tu smůlu a myslím si, že mu to hodně pomohlo v hlavě. Playoff bych řekl, že odehrál velmi skvělý a jsem zvědavý, co předvede v další sezóně. Jo, takže Sapoušek mě mile překvapil a hodnotím ho velmi kladně, hodnocení tomu odpovídá, co tady vyšlo. Takže jsem spokojený a uvidíme, kam ho Patrá se by vyžal obdobně, teda asi není o čem. Tak, David Sedláček, taky víceméně něco podobného, co bylo s Tobiášem Pastorem, taky junior, který to má všechno před sebou, odehrál 1 zápas, playoff myslím, že nic neodehrál. Ne, neodehrál nic. Jo, takže hodnocení 3-2-1 je víceméně odpovídající tomu, co odehrál. Tak David Šilhán, stejná situace, taky je to junior, co má všechno před sebou, plus minus obdobné hodnocení jako tady u Davida. Honza Šír, trade s Kalousem, to pozadí, tady nebudu rozebírat. Ta sezona, ty zápasy se mu tady, těch 20 se mu nepovedlo. Jo, bylo to velmi křečovité, měl tam 0 bodů, nedostávali góly kluci, ale do těch šancí se moc
nedostávali, jo. Když se to veme, tak za těch 20 zápasů měl 15 střel, co uvádí hokej. A nevím, co bylo z důvodu, jakoby ten důvod byl jasný. Jo, ono z začátku to nikomu nešlo, ale tam prostě zpočátku chyběla tak ta čtvrtá linea, která dokázala dávat takový ty náhodný góly z nějakých náhodných akcí. A to tam letos nebylo. Jo, takže ten trade přišel a i v těch Vítkovicích to není ono, no. Ideální by bylo pro něj, kdyby se prostě vrátil asi do toho Liberce. Každopádně hodně štěstí Honzovi a ať snad to dopadne pro něho dobře. Tak, David Šťastný byl hodně komentovanou osobou na Discordu s tím, že to hodnocí prostě sedí. Jo. Průměr, lehký podprůměr 28, tady jde o to, že v podstatě jak je placený, tak by asi měl dávat víc bodů. Nicméně on asi doložil plus minus to, co v podstatě dělá v průměru. Jo. Podíváme se na to. Playoff bych čekal, že bude víc dominantnější, ale kolik? 31 no. Je to plus minus tam, kde by měl být, jo, kde de facto býval, jo, není to tady naustřená hodnota, ta ustřená sezóna, takže de facto tady z těch čísel si člověk řekne, OK, tam, kde je, ale prostě finančně to momentálně prostě není ono, chtělo by to prostě trochu vejš, aby lidi byli s tím OK, jo, taková ta jeho laxost tam jde vidět, jo, ale když má puk, když ho to baví, jde vidět, že umí hrát a umí budovat, takže to je asi tak, ale hodnocení si myslím, že je férový 3, 2 plus 28 průměr je fajn. Tak, Jakub Strát byl tady na pár zápasů, odehrál tady 4 s tím, že to byl takový výměnný trade nebo výměná výpomoc s Adamem Nulíkem do Kladna. 3 zápasy, odehrál si to ve čtvrtý léně 9 minut, průměr ice time, tady asi něco víc hodnotit, hodnocení 1-2 je víceméně adekvátní. Tak, Petr Tomek, komentář téhle sezóny, velice solidní hráč, co ve svém věku dokázal, je šílené a on má takovou vlastnost, že fakt má čuch na ty góly, na ty šance, že prostě do toho jde fakt jak divočák, který prostě jde pro tu kořist a jsem tak rád, jsem tady to viděl vlastně oči, jo, protože fakt, co předváděl, se neděje každou sezónu, kort v dnešní době už ne tak často a doufám, že to chlapík, nebo že to klučík, který se za chvilku stane chlapíkem, dostane co jen dál. Jo, hodnocení 4,94, což je de facto asi nejlepší hodnocení po Flodovi. Je to tak, ne? Černoch měl kolik? Kolik měl třetí? 4,94, Černoch měl 4,96, takže třetí nejlepší hodnocení. Takže Petr Tomek předvedl něco, co tady dlouhou dobu nebylo a můžeme být rádi, že jsme toho byli diváci. Takhle bych to shrnul. Matyáš Váňa, další junior, který hrál v zápasech i playoff, odehrál poměrně velice solidní playoff, nedělal tam žádný chyby, hodnocení 3 víceméně odpovídá tomu. Tak, to bylo v podstatě hráči a teďka jdeme na poslední sekci a to jsou trenéři. Pavel Patera, co tady předvedl za ty roky, je velký klubovou práce. Letos by měl být trenérem sezony, úplně bez debat. Jo. Dal tomu týmu identitu, evidentně o to baví, tady ví, co chce. Ty hráči k tomu víceméně odpovídají, co přivádí. Je rozumný v tom, že prostě, když nechce nějakého hráče, tak ne, že bychom někoho přivedli prostě jen tak, aby se někdo přivedl, ale prostě řekne, že ne, hele, my ho nechcem. Jo. Využívá mladý, takže v podstatě to, co by trenér měl splňovat, on splňuje a může být rádi, že tady ten bodec je, protože určitě pak po něm bude velký zájem, co jo, ostatních klubů, protože tam byla trošku ta věc, že byl Bolce, že jo, pak to takový vysněný zaměstnání ve Spartě se nepovedlo, šel k mladíkům, kde
ho to evidentně posunulo a teďka Vary po něm šáhly a tady dělá fakt skvělou práci. Takže Pavel Patera, trenér sezóny letos, uvidíme. Občas má nějaký ty rozhodnutí, které my nechápeme, že jo? Ale celkově bych řekl, že všichni jsou za něho rádi. 4,90 hodnocení, nikdo mu dal trojku. Tady Patýsovi dal někdo trojku. Každopádně já to hodnotím velice kladně. Tak David Moravec, asistent trenéra a zaměření na obránce. Několikrát v sezóně jsme to řešili, že jo, že prostě některé ty volby byly z našeho pohledu špatné, neideální a celkově to asi bylo jakoby successful. To hodnocení je tady celkem divoký, jde vidět, že prostě může být jeden z víceméně vyrovnanějších jakoby hodnocení. Každopádně já si myslím, že tady David Moravec taky odvedl celkem solidní práci, ta obrana se posunula, občas tam byly nějaké chyby, ale jako nebudu to hodnotit nějak negativně, myslím si, že lehký nadprůměr tady je a že to hodnocení 37 je adekvátní, co tady bylo převedeno. Jo. Menci, práce s golmany, tady bez debat, jediný bodec de facto, který má jak zlato, stříbro, tak i bronz ve Varech. Takže naprostá legenda. Benjamin Sequence, který je náš videokouč a zasadil jsem ho sem z toho důvodu, že Borec odvedl fakt velmi solidní práci u videa a to hodnocení odpovídá. Jo, Borec, co tam prostě, jak ho několikrát zmiňovali v rozhovorech o Patýs, je myslím, že Frodo, že prostě mu věří a Borec to odvádí fakt skvělýma reakcema. Jo? To, co jsme mi jakoby nám bylo uznáno nebo bylo proveditelné, tak prostě je super, že to viděl, že na to reagoval v rámci toho krátkého času. Jo? Takže myslím si, že velmi solidní chlapík, který je lehce skrytý za oponou, mu třeba velké dík, co předvádí i mezi monitorama. Tak a poslední osoba, která má asi nejvíc nejdivočejší hodnocení, které je poměrně velmi vyrovnané, je Jiří Kalous, a.k.a. Kála, který dělá divoký příkusy v našem týmu. Každopádně to hodnocení tady jsem dal z toho důvodu, že se na to dá nahlížet fakt jakoby z vícero pohledů. Jo, co se musí asi nechat, je, že de facto, nevím, jak to udělali, jo, co jim slíbili, co jim tam dali do smluv a tak dále, ale nechali prostě základní core toho mužstva stejný, což si myslím, že je velmi pozitivní. Jo, což jakoby bohužel dává kredit té práce. Jo, že to udrželi, jak to udělali, to je druhá věc, jo, do toho my nevidíme. Každopádně už nyní de facto Jiří Kalous není členem, nebo poslední sezóna, kde si to ještě piknul ve Švýcarsku, ale pak už nebude členem reprezentace. Mohl jít do Kladna, ale prý sám nechtěl, nevím, jo. Každopádně od příští sezóny se tomu bude věnovat na 100%, takže jsem zvědavý, co se změní a jak to bude fungovat, či nefungovat. Takže to hodnocení tady nechám otevřené, protože je to opravdu věc názoru tady a nelze říct, co je tady teoreticky nebo prakticky prostě správné. Jo, je to takový ten střed toho hodnocení. Takže tohle bylo shrnutí hodnocení hráčů 25-26 našeho slavného forka. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like, odběr, pokud máte co říct k nějakému hráči, nebo zajímal vás nějaký můj názor, napište. Doufám, že vás to nebude tolik obtěžovat, protože video je celkem dlouhý. Nechtělo se mi to psát, každopádně tohle je taková jiná v podstatě metoda sdělení těch informací dat. Jak jsem zmínil, bude to data nebo grafy budou tady v tom dokumentu, který postupně já
si v podstatě zaktualizuju o nějakou tu zajímavost. A třeba se může stát, že tady takovýto hodnocení se stane takovou lehkou tradicí toho, co budeme dělat v podstatě každou sezonu. Kdo ví. Každopádně tohle bylo asi poslední tečka za sezonu 25-26 a těšíme se na novou sezonu, kde už nám kluci oznámili 2 zajímavé jména do obrany, takže uvidíme, co tam se budou dělat, kluci. Takže děkuji všem, pokud se vám to líbilo, dejte like, odběr a zase se uvidíme, ahoj.